Dnešní hodinu věnujeme tělu. Tělo je konkrétní a máme ho vždy sebou my i naši žáci. Snadno se karikuje jak na papír, tak z plastilíny, takže si s ním užijeme spoustu legrace. Hodinu můžeme začít tím, že obkreslíme žáka na flipchart. Samozřejmě si můžeme spojit několik flipchartů dohromady. My teď obkreslíme Emila. Žáka nebo postavu obkreslíme a popíšeme jak v jednotném, tak v množném čísle. Neprocvičujeme ale jenom otázku, co to je ruka, to jsou ruce, ale můžeme taky procvičovat například, kde máš ruku, kde máš nos. Následovat může kreslící diktát. Učitel diktuje, popisuje postavu a žáci ji kreslí. Je to pán, má velkou hlavu, má dlouhé nohy, pravá ruka je velká, levá ruka je malá. Oči má jako jahody, zuby má jako banány. Kreslit ale nemusíme jenom postavy. Můžeme kreslit například příšerky. Příšerka má dvě hlavy, čtyři ruce, šest noh, velké břicho, vlasy dlouhé a malý nos. V tuto chvíli má každý na papíře nakreslenou nějakou svoji příšerku. Tu si může vystřihnout, může si ji taky vymodelovat z plastelíny, ale hlavně jí může dát jméno, může říct, co jí baví, může jí dát nějakou adresu a představit jí spolužákům. Moje příšerka se jmenuje, má ráda dělá, bydlí tam a tam. Dál se samozřejmě nabízí písnička Lava ramena anebo hra Kuba říká. Se staršími dětmi, tím mám na mysli od druhé třídy výš, bych téma těla spojil s tématem Bolí mě. A potom zase na druhém stupni a s teenagery bych to propojil s krizovými situacemi. Všechno si ukážeme. Nejprve na tabuli napíšeme Bolí mě a předvedeme, že mě něco bolí. Potom zkoušíme dialog učitele a žáka. Co ti je? Pane učiteli, bolí mě ucho. Následně potřebujeme kolíček na prádlo. Ten můžeme umisťovat na nás, na děti, na loutku nebo na papírovou postavu. Tu umístíme tam, co potřebujeme zrovna procvičit. A učíme se na tom, bolí ho rameno. Pokud kolíček chci umístit na dítě, tak samozřejmě na oblečení, ne na kůži. Pokud máme starší děti a her a tvoření používáme spíše méně, je určitě vhodné téma propojit s krizovými situacemi. Například to najdeme v učebnici levou zadní. Pro ty ještě starší můžeme využít výuková videa NPI, kde máme přepsaný scénář a taky pracovní listy.